Povejte. Jsem jedinečná česká právnička, ministryně financí České republiky jako první žena v historii České zastánou ministryně ministra financí, která zachránila všechny občany země před krachem z evropské krize s koronavirem. Mám malý skromný byt v Praze a nikdy bych nelhala. Umím dokonale mluvit všemi jazyky, a hlavně angličtinou. Schůzky z Bruselu jsou mým denním chlebem a nepotřebuju pomocníka, tak se mě ptejte, jaká je vaše otázka. Hello. Ahoj.